Vy jste byl na šichtě opilej? Já jsem přijel na šichtu opilej, tam mi dali dechnout, vyhodili mě a teď jedu domů. Autem. To teda moc nepřemýšlel, že jdete ještě neosvětlený, bez světla. Já se přiznám, byl jsem na benzíně si koupit pivo a jsem bůh, že jsem se naslyšel. Provedeme rychlou zkoušku. Pojďme ji provést. Provedu, ale je jasný, že to dopadne, jak to dopadne. Dlouhý výdech do trubičky. Dobrý. Počkejte, vy jste neměli jedno pivo. Dvě promile. Máte dvě promile, no.